Equal Pay Day. Na Equal Pay Day jsem poprvé, jsem překvapená, jaký to tady je, protože je tady spoustu žen, vůbec jsem nečekala až takové množství energie, už mám za sebou první mentoring a bylo to super, spousta informací, myslím si, že každá žena by si měla zažít ten příval té energie, inspiraci a návody, co všechno, jak a zjistit, že vlastně všechny řešíme v podstatě stejné problémy, maličkosti a dokážeme si vzájemně pomoct, je to super. Děkuji za to, že jsem tady mohla být.